jsem ji nějak ještě nedokázala tam přidělat. Je tam místo, ale ještě jsem ji tam jako nedala. A jak dlouho už si to tam nedala? Jakože... Asi 5 let. Když ta televize už je černobílá. Vím, že Jirka Málo si to užíval úplně, jako, že ty holky všechny ho chtěli a úplně ho rvali jako z těch triček a tak. A až se mu to líbilo. No. Po cestě, jak chodím pěšky, tak nacházím třeba pejsky, který... Kradu? Přivázaní u obchodu a prý, ty jdeš domů se mnou, pane retrievere. Já jsem vydal knížku a najednou byl covid, to bude knížku pejský. To se normálně řešil. A ty děláš muziku? Ty tak vypadá, že děláš muziku. Na to narážíš. Jaký dnu? Bych je chtěl udělat na feetu třeba s Viktorem nebo s Kalem. Znáš Viktora Šína nebo Kerina? Znám, no, jo, tak poslouchám to. Tam bylo jako půvabný na tom, že to byl vlastně první film typu Prci, prci, prcičky, nebo takový ten teenage, jako předtím tady nic takového nebylo. OK, vítám vás u nejlepšího podcastu v České republice. Dříve než začneme, chci vám říct, co už říkám pokaždý. Zbytek epizody najdete na Hero Hero. Teď chci uvést našeho hosta, Lucie. Víš, jak se jmenuji dál? Vím. Vondráčková. Já to vím, já jsem teď přemýšlel nad něčím, něco. To je poprvé, co vidím v Láně se stydět. Ne, já jsem se stydět, tak jsem, jak jsem byl malej, tak jsem poslouchal, že tak jsem se koukal do těch očí. A jsem si říkal, jako vítr, ty vole, tak na to neposeru. Počkej, takže ty jsi byl malej, když byl vítr, jo? Ne, jako snowboardiáci poprvé. Já jsem se úplně spotil, jste mě úplně rozhodili, vy pitomci. Normálně, ty vole, babe. Kde byl vítr? Tak jak se máš? Dobrý. Teď jo. Jsem natáčela, takže jsem přišla k vám a je mi tady fajn zatím. Je to zatím? Jak zatím? Jaký metr, vej, trošku. Mě tady dneska dobře není už. Ne, to je normálně, ne, fakt. Jak se máš jinak, je tak, že máte to... Už jsem stál, Vláďo. Já už vím, že trošku nevím, já vůbec nevím, takhle jsem to měl s Novotným naposled, že jo, teď jsem takovej to... S kterým Novotným? S Ondřejem. Ne, s tím, ten, co má oktagon, tak s ním mám, vždycky se mi podívá do očí a vlastně není to, co jsem chtěl říct, takže vždycky teď jsem to měl úplně podobně. No, řekni nám, jak vypadá tvůj den. Který? Jak takový ten volný ráno, jak se probudíš a řekneš si, tak jdu dobít svět. Jo, tak já nemám volný dny, protože mám 2 děti. Jednomu je 12 a jednomu skoro 12 a 8, takže my se probouzíme takhle 6. hodiny. Pak se dělá svačina, obědy a tak. Jdou kluci do školy, já jdu buď to na dabing nebo na zkoušku do divadla. Potom zase prchám z divadla nebo z dabingu domů, vyzvednu děti ze školy. A pak začíná druhá směna a to jsou buď to jejich kroužky anebo další práce. A večer většinou divadlo hraju. Takže 24/7 vytíženost. No, toho spánku tam moc není, no. A nebojí se vyhoření třeba? Jako to je, podle mě, to máš náběh na to, ne, tímhle? Ani ne, protože já jsem jakoby 10 let moc takhle fungovat nemohla, protože jsme bydleli v Kanadě a ve mně se to jako nastřádalo, ta touha zase pracovat, takže teďka, když můžu a když jako jsem naskočila do jednoho seriálu a dělám zase zpátky dubbingy, které mi hrozně jako chyběly a divadlo mi chybělo, takže já jsem teď jak papiňák, já jsem jak taková neřízená střela a asi naháním hrůzu jsem tam, no, když chodím po té Praze a jsem jak taková žíznivá čára. Jak často hraješ v divadle? Jako kolikrát za měsíc? Ne tolik, kolik bych ráda, protože teprve jako se to začíná zajíždět, ale teď budu mít asi 5 premiér za sebou, takže se to pomalu zase nastřádává. Ale kdysi dávno, když jsem vyhořela, tak jsem měla 30 takových představení v měsíci asi. 30? No, každý den. Ale to je pak nebezpečný. No. To je hodně nebezpečný. A to vyhoření přišlo tím, že toho bylo prostě strašně moc. Bylo to strašně moc a asi nejblbější je, když děláš něco, co se ti úplně nechce dělat, ale děláš to proto, že jsi dal slovo třeba a že to teda, a já jsem takový ten typ, co jako dodělává věci, dodělává je dokonce, neodcházím jako v půlce. Protože slíbíš a prostě. Ano, a i když víš, že jako ti tam vlastně není úplně fajn, tak stejně tam zůstaneš a to je velká chyba, si myslím. Jak dlouho jsi vydržel v tomhle tempu, než přišlo to vyhoření? Vůbec? No, nejhorší mi na to přišlo to, že vlastně jsem jako ztratila něco, co jsem milovala. Jo? A já jsem nevěděla, jestli se to někdy obnoví, anebo jestli už navždycky budu jako bez toho ajfru, který ve mně byl, bez toho ohně.
ale po 10 letech se to zase obnovilo, takže člověk musí počkat, no. Jo, 10 let, to se mám na co těšit. Chceš vyhořet, teďka máš to v plánu, ne, jo? Ne, měl jsem to a měl jako rok a půl jsem se z toho dostával. Jakože jsem byl, a já jsem měl furt špatnou náladu a nevěděl, z čeho to je, to tak je, že má člověk jakou depresi, trošku více. A mě, to jsem tu práci nenáviděl úplně a cokoliv mě bavilo jenom ležet. A kterou práci jsi neměl rád? No vlastně neměl jsem, tak já toho dělám hodně, mám organizaci, mám ještě YouTube, dělám ještě tenhle podcast, já to dělám 10 let. No a pak jsem měl období, jak jsme dělali tu organizaci na MMA, tak jsem vlastně rok jako furt na tom pracoval a pak já najednou jsem se ráno probudil a já jsem v píči. Že je konec, už, jako, že už mi přišlo. Že a ze dne na den, jako, že jsi to neviděl začalo, přicházet. Ne? Já jsem to nechtěl vnímat. Aha. Já jsem si říkal, že jsem furt plný energie a furt jsem si tak nalhával a neodpočíval jsem. Já jsem třeba seděl a já, že nepotřebuji odpočívat, že to zvládnu a konec. Upozoděval, no. Jako. Upozoděval jsem se, no. No a ono, vlastně to tělo ti dává pořád nějaký signály a ono je na nás hodný, že jo? A dává takový jako jemný, ty hele, měl bys jako ubrat a to. A když jedeš přes to a jedeš přes to příliš dlouho, tak pak tě sekne úplně jako, že prostě dohoříš, no. Přes prsty takzvaně. No. No a ty jsi to na sebe pozorovala jak? Jako, že no, tak poznala jako, emočně to, než se dostala? A takhle. No, já jsem potom už vlastně, jak jsem nevnímala ty signály, tak až potom na konci jsem si uvědomila, že jako nerada chodím do té práce, že se mi to nelíbí, že vlastně dostávám třeba pugety obrovských, jako obrovský pugety růží a že z toho ani nemám radost, jo? Že lidi tleskají na otevřené scéně, všechno se vlastně daří, ale není tam z toho ta vazba jako v tobě, takže tam jsem si říkal, že asi je něco špatně. Ale myslíš, že teď jako jak teda se vrací zpátky a budeš zažívat tohle stejně, myslíš, že tě to jako bude jako furt bavit dostávat tyhle věci, že to je taky, že si zvykneš prostě, že to není jako, to nemusí být myšlený jako, že prostě tě to přestává bavit. To ne, ono tam jde o to, že tě musí bavit ta cesta, že jo, nesmí tě bavit jenom ten výsledek nějaký, nebo nemůžeš očekávat jenom jako ty reakce potom, ale mě baví zase zpátky zkoušení a baví mě to nacházení té cesty a to je to, co už jsem pak postrádala a to je, myslím, nejdůležitější jako v té práci, aby to bylo fakt o tom, že mně už by bylo vlastně jedno, jestli to představení má premiéru nebo ne. Mě baví to, jak se k tomu dobírám. A je pravda teda, když jsme u toho divadla hlavně asi, hodně českých herců, co jsme se i bavili takhle, tak těch divadelních představení musí dělat jako hodně, aby se vlastně uživili. Jsou tam jako, nebo takhle nám to bylo řečeno častokrát. No tak ono, divadelní herci hodně dělají dubbing, divadelní herci hrajou v seriálech, že jo, jako nedělají jenom. No jasně, věc. Ale oni nám akorát jako hodně říkali, jasně, když se uchytit se v seriálu nebo v tomhle něčím větším, tak je to pak jako super, ale když je někdo, kdo to fakt jako tahá přes ty divadla jenom skoro, takže to je dost jako právě náročný, možná takhle, že těch představení musí mít hodně, aby vůbec to nějak zvládli. No spíš záleží, jestli jsi v angažmá v divadle a musíš hrát všechno, co ti jakoby předložej, anebo jestli jsi na volný noze a můžeš si vybírat. To je taky jako jiná věc, protože na volný noze je to jakoby risk pro tebe, ale zase děláš jenom to, co chceš a s lidma, se kterýma chceš. Když jsi v tom divadle uvázaný, tak prostě hold, někdy musíš si zahrát jako, zahraješ si třeba velkou postavu, ale potom někdy musíš jako jenom sloužit na chvilku a to třeba někoho nebaví. No. A co tebe baví nejvíc teď z těch dubbingů, nebo jestli divadlo? Nebo... Mě baví úplně všechno, já jsem atomová elektrárna, jo. Ale teďka hrajeme třeba představení Hračička, což je psychotriller, to by se vám mohlo líbit. Je to jenom pro dva lidi a je to o klukovi takovým charismatickým, který se dostane do bytu k jedný holce, on je psychiatr. A vyklube se z něj úplný psychopat, který chce prostě zlikvidovat, zabít, no tak ona se musí nějak ubránit. Že jo? Takže je to taková jako filmová, docela hezká věc. Pak hrajeme s Hinkem Čermákem Štěstí v Palasu, to je zase jako komedie francouzská o tom světě jako mužským, ženským a jak to vidí chlapi, jak to vidí ženský a tak tam jako betlujeme tak trochu. No, jako krásné věci se dělají, krásné věci se píšou a hezké věci se zkoušejí. Kolik hraješ najednou? Jako na jednu, jenom jednu vždycky. Jo, okay. Já jsem si teď úplně říkal, jak si to můžeš zapamatovat. Jo, tak to jo, na jednu jo. Já myslím, jako jeden večer zvládnu jednu. To bych se fakt nezeptal. Na jednu to nedám. To si pustíme znovu. Kvůli toho začátku. Ne, tak já jsem to nemyslel samozřejmě. Že bych skákala z jednoho divadla. Přesně tak, voják. Ale i takový jsou. Takový jsou tam vojáky, jakože máš, to mají umělci, že jo, hudba.
Takže jedou na jeden festival, pak přejedou na další, jestli tady to někdy je. No, někdy se mi stane, že třeba jedu divadlo, že mám představení a pak ještě mám koncert. Nebo jako, že se to tak promíchá, ale nemám to moc ráda. Já jsem ráda, když se můžu soustředit na tu jednu věc a pak, když dávám děti spát, už se to tak jako uklidí. Musíš stíhat takový věc. A jaké to bylo žít v Kanadě tak dlouho? Oproti tady, to mě zajímá třeba. No, první věc, na kterou jsem musela svoje kluky upozornit, bylo, že jim nebudou dávat moc auta přednost na přechodech. Jo, ať si na to zvyknou. To je jako fakt? No, to je hrozně jako nebezpečný, protože když žiješ tam, tak oni opravdu jsou přeopatrný. A ještě než vůbec máš v úmyslu na tu silnici vejít, tak oni už brzdějí, takže ty jako máš pocit, že musíš teda rychle aspoň tam dojít. Oni jsou velmi jako nespěchají nikam. A já jsem říkala, kluci, dávejte si pozor, protože jako, je to jakože pravidlo, že by se mělo, ale nebejvá to tak, protože já vím, že když jsem tady byla s kočárkem během jedních prázdnin, tak já jsem čekala třeba 5 minut, než mě nějaký auto jako pustil, protože všichni spěchali, já to chápu, ale jako nemůže tam člověk vejít, protože by nedopadl dobře, no. Takže na to si zvykat museli. To byla třeba jedna z věcí. A s tím kočárkem teda často vidím, že to tam někdo, jako oni tam strčí ten kočárek jako nejdřív, že třeba zažiju a já. No takhle, když tam čekáš už půl hodiny, tak je to, jako co máš to prostě hop nebo po půl hodině bych to asi i obešel. Nebo přelít. Prima v tom jít, nebo ať jde první. Ale já se vždycky vybavím takovou tu scénu ze Speed, z Nebezpečné rychlosti, jak ona tam musí jet tím autobusem strašně rychle, že jo, a smete ten kočárek. A teď se strašně bojí, že tam bylo to dítě, tam byly nějaký plechovky jenom, ale to, na to se vždycky vzpomenu. No, no a v té Kanadě teda, co tam bylo pro tebe nějaká největší změna oproti tomu? Víš to, tak já se přizpůsobím jakoby všude, protože vždycky jsem cestovala a vždycky jsem žila třeba 3 měsíce někde, potom jsem měla na 4 měsíce zase někam jinam, abych si právě vyčistila hlavu, abych byla úplně anonymní, aby mě nikdo neznal, abych si tak jako odpočinula sama od sebe. Takže jsem projela Ameriku a studovala jsem ve Francii a v Německu a všude možně, to mě bavilo. Takže tohle byla jako jenom taková delší zastávka jinde, ale tam mně se tam líbilo šíleně, že tam komunikuje krásně francouzština s angličtinou a já miluju cizí jazyky, jsem docela lingvista, si myslím, jako takový rádo. A do té doby jsem si myslela, že protože ve Francii, když začneš mluvit anglicky, tak tě tam moc nemají rádi. Teď už je to možná jiný, ale kdysi to tak bylo. Říkám, tak třeba je to jako nejenom z historického hlediska, ale i z toho lingvistického, jako že ta francouzština se nepojí s tou angličtinou. No a ne, vůbec ne. Tam, kde jsme byli v tom Quebecu, tak tam prostě když si tou francouzštinou nevládl, no tak si to mohlo říct anglicky, nebo naopak. Všichni umějí prostě. Všichni bilingvní. No. Hezky. Jaký tam jsou Vánoce? Pěkný, jak ve filmu. Takhle to tady kanadský chodí. Kanadský Vánoce. Už víš, do čeho jsi šla, takhle to tady chodí. Rady se střílí od boku. Tak tam Vánoce přicházejí po Halloweenu. Jo? Takže ty poznáš, když končí Halloween v obchodech a tam je všude, to je jako, nejdřív je St. Patrick, ten někdy předtím, tak to je všechno zelený, pak je Halloween, všechno je oranžový, a pak nastanou Vánoce. A to je teda masakr, protože Vánoce jsou většinou bílý, je minus 40 stupňů, minus 30 a tak, takže všude je jako bílo a je to jak ze sám doma. No, všude. A tady je to taky hezký na Vánoce, tady jsou krásné výzdoby. Jo, jako je hezký, ale teda jako štve, že za poslední roky jsem nezažil jako hodně, takový ten sníh, že to tady fakt je snížený kompletně. No, je to tady takový na nic. To není, no. To mě to teda nevadí, já jsem si to užila tam tolik, že mě úplně, když jsme přijeli poprvé a byli jsme tady první zimu s klukama, tak jak jsme byli zvyklí, že ta zima je tam od vlastně listopadu až do května, v květnu tak nějak končí závěje, jo, takže oni se mě v březnu zeptali, a mami, a kdy bude zima tady? A já jsem říkala, chlapci, už je jaro, už je konec, a oni to vůbec nezaznamenali, že jako by se nějak změnila teplota. A už jsou hlavně na to zvyklí, že jo, jako už věděli, kde je asi mráz pořádnej. No, jako zažili to a teďka mají trošku ve škole ne trable, ale že ty paní učitelky hrozně by chtěly, aby si brali jako dlouhý kalhoty a bundy a oni jak jsou zvyklí, jak jsou otužilí, tak mají pořád jako krátký rukávy a nechtějí to na sebe brát, takže ty paní učitelky se hrozně bojí, že jako nastydnou. Já říkám, oni mají jiný odchov, oni jsou takový jako jiný kuřátka, no. Kuřátka z Kanady. Kuřátka z Kanady. No teď jsi vydala nový single, ten je teď v trendech. Mm-hmm. Jaký máš toho pocit?
No, to je taková jako krásná věc. Napsal ji Martin Kavulič s Kamilem Peterajem. A my jsme ji s Marií Grosu, která dělala ten videoklip, tak jsme ji pojeli trošku jako takovou jako nadsázku z 50. let. Mm. Takže já z ní mám obrovskou radost, protože je to přesně jako, je to... Ale to se musíte podívat, já to nechci. My jsme to viděli, děláme jako takže, přípravu. Takže je to taková, jako, takový ženský pohled na to, co se po nás jako chce v tom manželství a jak se s tím vypořádat, když to potom jako nefunguje. Jo, tak to řešíme furt všichni, že takové trable, no je to... Jako ne v manželství. No, manželství ještě ne. Já bych řekla, že... Ne, to ne. Jsme všichni sami. Nevím, proč jsem to řekl. Nevím, to do mě bylo. Chtěl jsi to říct veřejně, já to chápu. Ale už to říká. Já se známka tady. Jako si jenom mají... Já to už fakt nechci, nechci s váma být. Takovou seznamku jsi to udělal. Ježíš, nestaňte. Je to nejčíslo. Ne, nechte mě být normálně. No každopádně zajímavé, my jsme tady dneska právě řešili s klukama. Řekli jsme si, kdy jsme tě poznali poprvé a to bylo ve snowboardiacích. A můžeš nám říct aspoň něco o tom natáčení, protože to je hrozně dávno, je to hrozně dávno už. Jako ne, tak se kusat. Jak dlouho to je? Ne, reálně... Dostaňme ho z toho. Jak dlouho to je? Mně bylo 25, myslím, že mi bylo. Takže dávno velice. Máš pravdu. Jdu za rohem prostě. Ale my k tomu máme hrozně jako z toho prostě spjatý, jako ty vzpomínky z té doby, všechno. A vám bylo kolik, když to? No, kolik tak to by bylo asi, já nevím, 7? Jo. 8? Nevím, jak takhle. No určitě nějak takhle. Možná 10 max. No, tak my jsme mysleli, že to bude hrozný průšvih, ten film. Fakt? Mm-hmm. A proč? Protože to, my jsme vždycky, to bylo právě v době, kdy bylo jako hodně, hodně práce divadelní. Takže já jsem vždycky jela z Prahy na natáčení. Měla jsem tam být, dejme tomu, v 7 na place. Tak jsem tam byla ráno v 7 a byla jsem tam sama. Nikdo tam nebyl, všichni byli zhulený někde. Prostě kolem se tak potáceli. No takže jsme třeba v 11 začali, ale já už jsem věděla, že asi ve 3 musím znovu odjet do té Prahy a musím tam znovu hrát, takže já jsem si říkala, ježiš, do čeho jsem to vlítla? Do čeho jsem to šla? To je úplná jako anarchie tady. Ale nějak se to dalo dohromady a prostě Karel Janák, protože je úžasný a je to taky napůl genius, tak on jako z toho udělal úplně kultovní věc, takže... Jak dlouho se to točilo? Já nevím. A když se takhle vždycky zhulili, tak prodlužovala se to nebo se ne, to trefilo? Ne. A ještě první den natáčení, myslím, že Vojta Kotek spadl na ledu a měl otřes mozku. Takže já ležela v nemocnici, to bylo strašný. Já jsem říkala, no toto pěkně začíná tohle natáčení s těmi mladýma lidma. No ale nějak se to prostě dalo dokupy a z kluků to udělalo velký hvězdy, z Jirky Mádla a z Vojty a jedou dál, že jo, jsou strašně talentovaný. No a teď jsem se bavila nedávno právě s Karlem Janákem, s režisérem. On říkal, oni furt o mě někde píšou, že jsem ten režisér snowboardiáku. Já už jsem natočil 250 milionů filmů od té doby, ale furt tam jsem. No ale uvědomujete si to, nebo uvědomuješ si to ty, že to je něco... Co je fakt historický, jako fakt to je obrovský. Historický, už by to mělo být černobílý, víc, skoro. Nemyslím časově, já myslím jako tak velký. Vásce, tak velký. Jestli jako to vnímáte, jako, nebo v ten moment, jestli se to vnímali. V těch lidech to furt je, rezonuje to. Hmm. Ono tam bylo jako půvabný na tom, to, že to byl vlastně první film typu Prci, prci, prcičky, nebo takový ten teenage, jako, předtím tady nic takového nebylo. Dobrá. A on vlastně, ten Karel se pustil na tenhle ten tenký led. A byly tam ty hlášky, že jo, který jako už na tom natáčení jsme si říkali, ježiš, není to moc, není to, jako nejsme úplně přes čáru, a ono to bylo správně, no. No a jak má nejhezčí vzpomínku z toho natáčení? Něco fakt, jako jsi řekla, ty brďo, na to ráda vzpomínám. No já jsem milovala takový to, když, protože s Bárou Seidlovou my jsme byli docela raní ptáčata a když jsme tam jako zrovna přespávali, tak jsme vždycky na natáčení šli jako pěšky. A to bylo úplně úžasné, protože všude byl klid, ticho, jenom bílo všude, protože jako byla krásná zima. A my jsme pochodovali tím sněhem někam na to natáčení strašně daleko a byli jsme v super formě. Jako tím, jo, že to bylo takový nějaký čistý. Já jsem tam teda začala jíst maso, do té doby jsem byla vegetarián nebo vegan dokonce. A pak, když jsem tam jezdila na tom snowboardu, tak jsem si říkala, no, mě je nějak furt zima, to je nějaký blbý. Tak jsem trošku začala jíst, no. Takže to taky se tam změnilo pro mě.
A ten efekt po tom vydání, jak se to vydali, tak co se tady stalo, jako, jak to lidi začali, to muselo úplně jako bouchnout číleně na tu dobu, ne? Já jsem to moc nezažila, protože jsem zase jako už dělala něco jiného, ale vím, že mi říkali kluci, že jezdili po nějakých těch autogramiádách a že málem lidi jako jim převrhli autobus a že to byla taková ta mánie, co možná potom zažili třeba první superstáři, jo, že to bylo takový... Nebo lunetici předtím ještě. Jo, to nevím, jestli byli předtím potom, ale předtím. jsem nějak nemotá, ale že to bylo jako veliký, no, že si užívali a vím, že Jirka Málon si to užíval úplně jako, že ty holky všechny ho chtěli a úplně ho rvali jako z těch triček a tak. A až se mu to líbilo, no. Jo. Asi jo. Uvěřím. Asi to nebylo špatný. Takže vzpomínáš na to hezky, jako je to tvůj... Jo. Bylo pak jsi ještě hrál v Kvasce, ten jsem měl taky rád, ten film. Mm-hmm. Na to vzpomínáš, že jaký bylo to natáčení? To jsme natáčeli, to byl taky punk takový jako velký. Točili jsme v divadle Kalich, kde jsme i hráli. Já jsem tam hrála Tajemství, který se mimochodem teďka bude vracet za rok, po 25 letech asi. A celý se to točilo tam. A bylo to super v tom, že Dan Landa, to je takový jeho nějaký leitmotiv, když s náma pracuje, tak on ty věci dopisuje během už buď to toho zkoušení, nebo toho natáčení. Takže my jsme třeba dostali písničku, tu jsme rychle naspívali a rovnou se šla točit jakože na kameru. Jo? Takže to bylo jako úplně neskutečný. Ale zase úplně skvělá parta. A potom vlastně z toho, jak jsme se tam měli rádi a bylo to, jako fungovalo to, tak z toho vzniklo i představení Kvaska. Mm-hmm. Nebo počkej, Touha. Touha se to pak jmenovalo. Jo. A to se točilo jak dlouho? Jak se točí? Krátce to taky, to bylo tak 3 týdny max. Za 3 týdny? No, já si myslím, teda já moc nejsem časově jako smysluplná, ale myslím, že to bylo krátký. No, že... To jsem se vždycky představil třeba půl roku. Já vždycky to myslím, říkám, to jsou vlastně jako, 3 roky. Ona to fakt trvá chvíli, ona se to zdá, ale je to tak 2-3 týdny. Měsíc už je možná moc až. No, měsíc je tak ideál, ale většinou právě ten ideál nenastane, takže to, ale my jsme hodně zkoušeli s Miriam Landovou. Takže jsme měli naskoušené všechny ty papoušky a ty scény jako s režisérem, tak to bylo naskoušené a tím pádem ono to pak odsejpá. A jak se to skloubí, když vlastně i předtím říkal, že jste začali ty snowboardiáky, tak ty jste měla už to divadlo. A vezmu si, že těhle z těch herců tam může být několik, co má třeba další aktivity. A vlastně jako každý musí končit jindy, ale vlastně se musí natáčet. No, tak to vůbec nechápu. Já to vůbec nechápu, jak to ti produkční dělají. A vlastně strašně obdivuju, protože teď to vidím třeba na té ulici, do které jsem vlítla. A tam jsou všichni herci naprosto jako ještě zafixovaný v jiných divadlech a v jiných projektech. No. A teď oni tam mají třeba 80 herců. A jak to všechno dávají dohromady tak, aby splnili závazky, aby byli včas v divadle, aby nic neprošvili. To je pro mě úplně jako neskutečný obor, takže já to obdivuji. Takže ale funguje to, že třeba ty máš, teď víš, kdy máš nějaké jako divadla, zkoušky, blablabla, a teď by ti chtěli jít do nějakého filmu, tak ty jim řekneš, já mám tenhle ten program. Tvůj ten agent jim to řekne, no. Ty to, kdybys to říkal ty, nebo já, kdybych to říkala, tak se to všechno splete dohromady a bude... A ten mazec. Řekne, tohle je fixní, s tím nic neuděláme, jako, no. A nějak si to vymyslete. No třeba teďka jsem jednu roli takhle prošvihla, protože jsem nemohla už jakoby přehodit divadlo, už to bylo daný a v tu chvíli oni tam měli to natáčení, takže já jsem se jim tam jako nevešla a přijdeš o roli, no. Tak to je docela... To je lidsky řečeno. Lidsky řečeno. Jako. A co jsi měla třeba největší jako kariérní průser, jako jsi byla z toho fakt špatná? Průšvih, jako jo. No. Nespíš, třeba něco točíš a myslíš, že to bude pecka, že to bude úplná jako bomba a nikdo si toho ani nevšimne. Jo? Že nikdo na to jako nepřijde, nikoho to nezajímá. A pak děláš něco, co si myslíš, že jako je úplně úlet největší, no a ono to vystřelí jako do nebes. Takže nikdy, pro mě je tohle záhada a dělám tu práci přes 30 let a vlastně nikdy nevím, co přesně zafunguje, co nezafunguje. Jenom vím, z čeho mám jako hezký pocit během, proto jak jsem mluvila o té cestě, jo, tak ono je vlastně důležitější, protože to, jak to potom zafunguje nebo ne, to už jako není v našich rukou. A já jediný, co si z toho můžu pamatovat, je ten proces. A když ten je fajn a je s dobrýma lidma a čím je člověk starší, tak tím víc si jako vybírá ty lidi, se kterými chce pracovat. Protože už nemáš moc času, že za chvilku jako bude konec. Takže... To ne? Já bych řekl, že to ještě velkou dobu. Takže proti... prostě si víc musíš vybírat, protože už víš, jako, že jsi překlopil třeba do druhé půlky. No a už nemůžeš tolik jako riskovat. No. A zamrzí to jako upřímně, když je přesně nějaká věc, na který, že jsi to cítila, že to je dobrý a pak si to nikdo jako nevšimne.
No, zamrzí, ale vždycky to má nějaký důvod, jo, takže ty nejseš chytřejší než divák, nejseš prostě, nemůžeš říkat, no, oni to nechápou a jsou takovým, jako ne, prostě si někde udělal chybu po té cestě, nebo to nebylo dobře načasovaný, nebo to, takže nikdy jako to není, ta vina není na té druhé straně. Mm. Jenom prostě nebylo dobrý načasování, to načasování je důležitý ve všem, ve vztazích, v práci, prostě když není, tak se můžeš přetrhnout a nic se nestane. Takže jo, může ti to být líto, ale zase mě se ukázalo třeba u písničky Strach, tu jsem vydala, když mi bylo 18 třeba, a na jedné desce. A vůbec se nic jako nestalo. A potom jsem udělala ještě takovou jako reedici. Mm-hmm. Pustila jsem ji ven i s klipem o asi 5 let později a najednou se chytla. Jo, takže ono někdy, ta věc čeká na nějaké dozrání a třeba na nějakou lepší konstelaci a zafunguje. Reálně, to mám tady na takovou trošku už otřelou věc. Tohle se trošku nechytla, ale zkuste si to pustit znovu. Jedině smazal, radši to nahraju znova. Hrozný, a teďka, že těch věcí je tolik a tak rychle jako přicházejí, odcházejí. No. Když natočíš film, ty na něm pracuješ třeba 3 roky, a dáš ho do těch kin a když ho dáš v blbou dobu, tak on prostě se nechytne ten první víkend a jde pryč. A já si říkám, co to je za spravedlnost, když na tom... Žádná neexistuje totiž, víš, tam na světě. Aha, no jo, vida. Málo kdy, jako je... Já nevím vlastně. Jako... Já právě myslím, že jo. Fakt? Že existuje. Myslím si, že po tom trápení pak jo. Ale jakože někdy se mi stane, že si řeknu... Jako spravedlnost, jestli existuje. No, co ty myslíš? Určitě existuje, ale zároveň, když vyjde třeba 20 filmů na jedno, tak nemůže existovat spravedlnost pro všechny. Nemůžeš vydat jako film, když je jako sorry. A pak, aby vyšel někde. Vyjde avatar vedle tebe, tak co máš dělat? A jo, to je nespravedlivý. Já měl budget o půlku menší. jak o půlku? A Lucka po dvou dnesky na pryč. No, nebo dobře, tak dobře. Já jsem vydal knížku a najednou byl covid, a to bude knížku pestvý. To se normálně řešil. No. A já jsem, to jsem fakt, rok jsme na tom pracovali, super knížka, úplně krásný ilustrace a já, tak zítra se těším. A ne, oni zavíráme všechno a já, ty vole, já nevím, nevím lidem prodat. Tak jsem seděl týden a pak já, no tak já, to nějak to. A co jsi udělal ten? Dětskou pohádku. No dobře, ale co jsi udělal, jak se to dostalo k lidem nakonec? A bylo to tak, že ty jsi to chtěl vydat? No my jsme to vydali, oni. A zavíral pak volko. A jedna otvíračka. A už jsem tam šel, oni. A zavíraj si knihku pestvíkám. Na tu otvíračku no, už to zavřel. No na otvíračku už tam už ty vole tak primula, to mohl, no tak to už. Ale tak to mohl podržet, ne? Jakože OK, až... Jako co ty dveře? Nevím. No, pojďte, pojď dovnitř. To byl kriminál celkem vážný. Jako, takže jako jsem se tomu celkem vyhnul, no ale jako pak jsme to nějak jako dobrý, jako... Dobrý, a můžeš si ji odpromovat klidně teď, já si ti to uvolím. Já je to hodný v tomhle podcastu, jako tady promovat moje věci. A já nevím, co mi to svět nespravedlivý, a nech toho, spravedlivý je žažáž. Takže je to pravda, je to načasování, důležité ve všem. No. Ale nikdy nevíš, to je stejný jako nikdy nevíš, kdy uděláš první dojem. A první dojem je nejdůležitější. Že jo? A ty můžeš se objevovat, nevím jak dlouho, a potom najednou ten první dojem uděláš nějakou úplnou blbostí a jsi navždycky zafixovaný v té blbosti. Že? To je vrátka. Kvůli kontaktům, kvůli všemu. No, no a už se z toho nevyplácáš jako potom. No. Tak se musíš vtírat. Pak je musíš poprosit a oni si jdou kina a knížku. Já pak takový nejsem. Já taky ne, no, ale... Už jiráni jiná cesta. Co jiné má dělat? Ne, fakt ne. Pojď půjdu. Se trošku vtěknu, no. Tady. Tu party, kde mě nepozvali. Ty tla. Čau, jsem tady. Včera to nevyšlo, dneska znova. Co říkáte na druhý dojem? No, tak to je vlastně hoštěk, já si teda přijdu, no. Co je, to slovo, to je právě se nikdy nesměl druhý dojem. To je prostě... Jako je to prostě pravda, no. Jako, ale je zase pravda, že někoho jsem fakt nesnášel a pak už jsem si k němu jak našel cestu, už jsem ho začal tolerovat. Ale vždycky je to pro mě trošku jaký tuňťa už, no. To jsem tomu moc nepřidal. Někdy je lepší mlčet. Ale je to podcast, takže bohužel. To by se nemělo mlčet. Ježiš. Jsme si prodloužili život asi o 5 let. Ne, tak dobrý.
To jsme to nemuseli zaklepávat před tímhle. To už neklepejte, rozumě se, vybiju normálně, jak se směju. No, když máš nějaký volný čas, tak co děláš ráda? Tak já jsem... Když nějaký je, jo? Koukáš na Seroše? Ne, my nemáme televizi, takže ne. A koukala jsem někdy na... Jsem jako tam schválně? Na net, asi schválně. No já jsem ji nějak... Zatresnou. Nebudeš koukat na televizi. Já jsem ji nějak ještě nedokázala tam přidělat. Je tam místo, ale ještě jsem ji tam jako nedala. Jak dlouho už si to tam nedala? Jakože... Asi 5 let. Když ta televize už je černobílá. To je ta tlustá vedna, že jo? Ta, jak na kazety to. Já myslel třeba, že jsem se někam přesil, že dva týdny, měsíc, 5 let, tak já nevím. Tak já bych tu černobílou nepřidělával už nic. No co jsme tady, tak prostě jsem nebyla furt schopná. Ale to místo už tam jako by bylo. A koukala jsem párkrát na Netflix, když byl ten covid, tak jako co. No, ale co byla otázka? Jestli koukáš na Seroše. Ne, co dělám, když... Milný čas. Jo, volný čas. No, tak já tak jako vždycky najdu, jsem tam po cestě, jak chodím pěšky, tak nacházím třeba pejsky, který... Kradu? Přivá za ní u obchodu a prý, ty jdeš domů se mnou, pane retrievere. Já tady patřím. Jak jako nacházíš pejsky, jako... Že hej ty. A na těch sloupech, ty fotky. Našel slého a tohle se zavolat a prý. Vždycky tam prochází vždycky něco. Kde ten bez je? V týhle vesnici chybí 5. Na těch zahradě, jak běží a montuju tu televizi, prý. Ticho, jinak tu televizi montuješ. Jak chodím těma samýma stezkama třeba, tak jsem tam si všimnu, že třeba nějaký pejsek tam je a je buď to podvyživený, nebo třeba s ním nechodí nikdo ven, vůbec nikdy. No, tak si to nějak vždycky tak jako udělám, že s ním začnu chodit já. Takže za nima přijde, že za těma majitelama? No, třeba přijdu a řeknu, hejte, nechcete, abych třeba vám žila ven se vysvětlete. On řekl, no, on nebyl venku třeba 10 let, tak ho vemte, tak já od té doby s ním chodím. Za to, že mu policajt, ne, po té cestě. No, je to jako, já moc nechápu, proč to takhle je, že někdo se třeba pořídí psa a potom s ním jako nechce chodit ven. No, takže já jsem takovej psí policajt, no. Ale pak je vrátíš. Jo, pak je vracím. Prostě taková packová patrola. Ano, a pak zase, když jdu tou samou cestou, tak zase je vemu ven. No. A vlastní zvířata máš? Ne? Jo. Z útulku jsme si vzali 2 kocoury, takový na dožití, protože každý chce vždycky koťátka. Tak jsme si s klukama vzali 2 takový starší kocoury. A oni nám řekli, že jim je 12. Jo? A to už je tak 5 let zpátky, nebo 4. A oni furt nevypadají, jako, že jsou starý. Takže já si myslím, že nám říkali nepravdu. Co prodejce, no. No a... To je moje, ty auto už. 20 let starý. A nový. No, nový. Nový Renault, jo. No, takže máme tyhle 2 kocoury, co jsou jako hodný. Potom, teď jsem dostala od Zdeňka k narozeninám 3, jak se jmenujou, ty, že zebříčky, to jsou jaký ptáčci, co pípají. Ano, tak už jich máme asi 12, protože se nám furt rodí nový a nový, takže se tam lítají po baráku, jak chtějí. A pak tyhle ty pejsky různý, no. To je rozumá. Já nevím, jestli by jsem těla ptáčka nebo papouška. Mě by to štvalo, jak to furt ráno mele. Ty jo, ale tíhleti, oni jsou takový uměřen, jo, ono to je tak... Že jsou vychovaný prostě. To nevím, ale prostě takhle mluví, jo, oni mluví takový... A jsou takový... A je to uklidňující, stejně jako třeba, když máš na zahradě biotop a teď ono to proudí, ta voda, takže si připadáš jako, že seš někde v přírodě, tak to jsou, tyhle ptáčice jsou jako neskutečný. A jak jsou malinký? Takový malinký. Takový malinký. To mám orla. No, co to čím, je? Ten to lítá dva nás po baráku. Trošku bojím. Čím dál víc, no. Ale jsou skvělí. A oni jsou fakt jako v baráku, nebo mají jaký jako... No takhle, začali v nějaký takový malý kleci, ale já jsem naprosto proti klecím. Klecím, no, jako nemám ráda ani když velký zvířata jsou zavřený kdekoliv, protože, jak říkala jedna malá holčička, oni jsou ve vězení, aniž by cokoliv udělali. Jo, takže já s tím nesouhlasím. A tak jsem jako tu klec otevřela, nechala jsem pořídit velikou voliéru, ale i tam je pak přišla malá, takže už jsem otevřela i tu voliéru a už tam lítají všude možně, no. Takže. Já nevím, morče bych asi nenechala běhat. Morče? To ono asi nechce moc běhat, ne? No to je vlastně vypasený, takže to furt leží. Ale morče by zase mohlo být venku, že kdyby měla jako no, ohrádku. No a na travičce, to jsem viděla taky v jiné zahradě. No nevím, v Kanadě, ale... A když jsme v jako, Česku. Zmrzlo, to bylo blbej fakt. V Kanadě asi. No,
Jakože kdyby bylo po venku, víš, nebo víš, takhle, tak, no. Ale jako doba ledová, víš, úplně. No. Tady je. A zase se tam rozmrazí pak a nedá. No. Hledá ten voříšek. Žije už takhle 20 let. Tak už dneska 30 let prodlouženo, tady už dneska. Zažil všechno možný nový druh automobilů. A měla jsi hodně psů? Třeba jako takhle? Nebo když jsi taková zvířátková? Nebo? Já jsem byla spíš vždycky kocouří, máma, ale je fakt, že jsem vždycky jako podporovala útulky, takže třeba v té Kanadě, když se mě tak jako třeba manžel tehdejší zeptal, co bych si přála k narozeninám nebo k Vánocům, tak já jsem vždycky chtěla jít do toho útulku a tam jim dát nějakou, jako, nějaký dar. A oni to mají takový divný v tom, že ty pejsky, když se dostanou do toho útulku, tak oni je utratí třeba po 6 dnech, když se je nikdo nevezme. A kočky třeba po 3, jo. Takže tam není slitování žádný a já jsem si našla jeden útulek, kde to nedělali, kde s tím nesouhlasili. Takže jsem jim takhle vždycky na ty svoje narozeniny a na ty Vánoce jako něco dala. A pak, když jsem se loučila s nima, tak oni mi říkali, že jsem zachránila kolem 500 zvířat. Jako tím, jo, tím, to je dost teda. Tak to je slušný. Tak jako ale zase si jich hodně ukradla, takže jako to přivázaný, takže už je to takový, no, váhy se vyrovnávají. To je to ukradlých psů. Pane bože. Jsme se dneska bavili právě s klukama, ne? A já si právě vzpomínám, když šel první, ne, to byl druhý Shrek, až tam hraje ta tvoje písnička, a Dějak vítr. No to není moje písnička, to je Bonnie Tyler. Ne, ale tak naspívala z ty. No to jo, v češtině. No to jo, ale ona hrála i tam. No v české verzi, jo. V české verzi? V české verzi to hrál na 100 000 000%. A jakože vítr tam byl, jo? Ano. Prej, cože, co tam jako osa? Fakt. A prej, kde jsou moje peníze? Kde jsou moje peníze? Prachy za ten film, jo? Tam kromě asi psa dneska za to, ale chci trošku klidně. Za to má podcast 20%. Jako fakt to... Přísahám, že to tam fakt bylo. No tak tím lépe. No. Dobrý. Já jsem si právě chtěl říct, no jaký máš z toho pocit? Já nevím, že tam bylo. Jako, a ti tvůrci. Předá se to právníkům, asi to on se zpětně. Potom Shrekovi dvojce. Půjdeš na být pověď? Půjdeš na být pověď? No tam, když jsme to natáčeli, tak to vím, že se řešilo, jestli může být vítr zpívaný jako na dlouhou slabiku. Protože máš vítr, jak budeš na dlouhou slabiku, takže se to musela jako vítr, aby se to tak jako neslo. No a nějak se to chytlo, takže dobrý. Chytlo se to dost, podle mě. Chytlo solidně. U jaké třeba písničky, jak jsi nahrávala, byla taková, jako, že jsi řekla, že máš toho takový divný pocit a pak to vybouchlo, že jsi řekla, nebo cítíš u každé té věci jako tak nějak srdcem. Jako u těch filmů asi, ne, že... No, jenže u toho, u těch písniček, já jsem jako víc svým pánem, jo, protože u filmu tam máš nad sebou režiséra, máš jako všichni možní lidi a ty odvedeš svoji práci jako herec a potom už to jde do střižny a už to dělá někdo jiný. Už to není v tvých rukou. Kdežto v té muzice, já vlastně, kdybych si nějakou písničku nebyla jistá, tak ji nenaspívám ani. Jo, že to je opravdu jako třeba tahle ta od Bonnie Tyler, tak to byla moje zamilovaná věc od mých asi 5 let. Takže jsem k ní měla velmi hluboký vztah, takový jako osobní a ono se to potom do toho nějak promítne. Takže když už si vyberu sem tam něco, co jako udělám cover toho, tak to musí být něco, co mě jako zasáhlo daleko dřív, ještě než jsem to udělala. Protože já těch svých originálních mám daleko víc než těch coverojních, ale nevím, jak je to možný, ale ty covery si jako hrajou v rádích. Takže to je taky taková jako iluze malinko, protože a tak tam ty covery, to je taková jistota, že to bude hit, protože už to byl ten základ. Jako... No, ale je to vlastně škoda, protože těch písniček krásných vzniká je to velká škoda, ale... obrovský množství a oni jim nedají jako ani třeba šanci. No. A dneska i jako zahraniční hudba, tak oni sami jako dělají vlastně nejúspěšnější tracky, se mi tady zdají samply. Že tam jsou části. Jo. Že už máš pocit, že to znáš. A to fakt funguje strašně moc. No, protože to souvisí s tím, o čem jsme se předtím bavili, že ty už vlastně nemáš čas na to, aby si už je toho tolik, že vlastně to, co už trošku znáš, tak k tomu tíhneš. A už nenecháš ty novinky, aby tě nějak, jako, už na to není čas. Ne, hrozně artist na tom postaví kariéru, což si pak říkám, ty bláho. Na kavrech? No, ne na kavrech, jako na sample. Což je, že dáš část toho prostě. Většinou referén. Je to jako zkratka, no. Je to zkratka ke slávě.
Tak proč to nevyužít, ale zase jako... Ne, jako takhle, biznisově je to mega dobrý. No jo, ale pak zase tím uděláš ten první dojem, že a pak se z toho nemůžeš vymanit, tady protože přijdeš se svojí nějakou to a už tam na to nikdo není zvědavý. Oni, hele, udělej tam cover nebo konec, jako. Ale no, to pak je fakt. Sampli a tak snad se vrátíte lidi, no. Jako jo, je to pravda, no. Jako, že je nejlepší, když zaujmeš sama sebou, ano, že jo, a něčím, ano, co jde z tebe, než jako něco, co si půjčíš, dáš do toho sebe a pak, hele, to jsem udělal, no, je to, jako nemá to moc ani takový... Takže to pořád nemůžeš vydat jako třeba první věc, to jsi hotový potom. Tohle je nejslavnější track udělat svůj první song, no. Jako hned prostě sample. A ty děláš muziku? Ty tak vypadá, že děláš muziku. Na to narážíš. Takže to nulo. Tak mluvíš. Koncerty bukuju, takže tak nějak. To sleduji. Ale říká, že to je s interpretama hodně těžký. Myslíš, že to je s tebou těžký někdy? Jako v čem? Jo, jaký jsem, ne, o zahraniční. Se zahraničníma interpretama, že to je prej strašný. S českýma je to v pohodě. Pohodě. A jakože tam chtějí nějaký věci, které. Ne, tak ty zahraniční, tak my bukujeme většinou hip-hop, že? A to jsou prostě kluci z geta, prostě co zbohatli šílej. To jako je tam prostě jiný. Co chtěli nejšílenějšího? Krom drog. Co? To nechtějí nikdy. Když mi to říkal. První, co se znám. Ale když jsem vtipný, oni ti to normálně pošlou do mailu v Raideru. Jako fakt? A já si to tam čtu a jsem kámo. Jakože OK, jestli je to takhle v pohodě. Zavolám. Wow. Nebo spolu, jak jsi já říkal. Musím pak být ten tajnej. Nebo jak oni chtěli po tobě, oni po něm chtěli nějaké drahé flašky, hrozně moc. Mm-hmm. A, jak, a oni prý pak šli, že se je radši vzal. Ne, oni, takhle, jak... ne, taky nějaký artisti jej to, nebo management, nevím kdo z nich, ale že skončí show, oni tam mají třeba flašky fakt, že jedna flaška za 12. Mm. A protože skončí show a já koukám, jakože, co tam zbylo. Protože my máme třeba jako na komisi třeba ty flašky, takže to můžu vrátit. A vrátí se mi 12 tisíc. No a vždycky koukám, OK, už odcházej. Vždycky se tam vrátí nějaký idiot. A ježiš, jsme zapomněli. Vezmou ty flašky a jdou. Berou to do auta, prostě všechno. A ještě to zředějí s kolou, co? Ježiš, takhle levný jsou. No, tak to Češi, my jsme takový skromní, že jo? My chceme vodu, záleží, teda no. Aspoň u mě to také vždycky s tanečníkama chceme vodu, kytarista ten chce něco k jídlu, pianista ten taky něco si zobne a to je všechno, no. Tak to jste to hodně v pohodě. Víš, jak to tady funguje? Tady je levný buky. No, tak záleží, žádný flašky za 12. Záleží, jak je jejich píčko. Třeba to topuje a všechno. Hej, flašky nechcem, ale... Všechno jsme tak vlastně probrali. Tak nám jenom řekneš... Co chystáš? Přesně tak, to nám musíš teď říct. Co chystám, do budoucna, to fuku, už bude konec roku, na co se ještě můžeme těšit? No víš co, já od té doby toho covidu, tak já už jako moc věci neříkám dopředu, protože mi přijde, že jako žijeme víc teďka a tady, takže přijďte do divadla, zvu vás na štěstí a dávám lístky. Na štěstí a na hračičku. Musím se bavit, musím zeptat. Zase mě odmítnu. Potom teď bude premiéra muzikálu, co děláme s Jankem Ledeckým, to se jmenuje Zapomeňte na Shakespeara, tak je docela jako pecka hezká. A no a novou desku, to se jmenuje Letokruhy a měla by být za měsíc. Tak se budeme těšit. Bude nějaký křest? Uvidím, nevím ještě. OK, dobře. Lucie, díky, že jsi přišla, vadíme si to. Moc děkujeme. Tak se tím loučíme a těšíme se na vás u dalšího dílu. Zatím. Čau. Chceš poselství nějaký? Máš nějaký moto? Já jenom, že... Já bych si to moto nahrál. Počkej, jaký třeba, co se bude. Jo. Dobře, takže jedno třeba, protože já jsem od malička sbírala citáty. Mm. Mám je ráda, vždycky dávám na Facebooky, na Instagram. A jedno se mi líbilo tohle rčení. Osmkrát upadneš, devětkrát vstaň. Okay, tam je za to dramatickou hudbu. A tak. Tak ještě jednou děkujem. Děkujeme. Děkujeme. Díky. Abych chtěl udělat na feetu třeba s Viktorem nebo s Kalinou. Znáš Viktora Šína nebo Kalina? Znám, no, jo? Tak poslouchám to. No nějaká nejvíc bizarní historka z koncertu, co se ti stala? Jako fakt, že jsi řekla, ty vole, tak to nevím.
Tak, teď se to necvaklo, promiňte. Takže ty tam stojíš a on to fotí třeba 10krát, jo? A ty tam stojí plná fronta a teď to každý dělá takhle. Takže ty jsi vlastně po tom koncertě úplně nabitej jako energii, ale po té autogramiádě nebo fotogramiádě, nebo jak se tomu říká, tak úplně jedeš domů a zmoklá slepice. I v soukromí, že bys měl nějakého stalkera, nebo nic takový, dělalo se tohle? Jo, vždycky, jo. No, vždycky. A to není jako sranda, že moc, nebo jako, ne, může ale to přejít nějaký hranice, že jo? No, to přijde velice rychle hranice tvýho pozemku, takže jo, takhle. Většinou to tak je, že si ti jako vysněj a teď si představí ten život s tebou, až je vemou zítra za ženu a bude. To není, no. Bohužel to takhle nefunguje, ale v tomhle světě. Jakože bohužel. Tak, jdeme. Protože to je 18:30, že jo, to je takový čas jako zvláštní, že asi ty třeba vstával zrovna, nebo 18:30? Já nevím, jak to máš. No ale jak často se to točí? To je každý den? Furt dneska točí. Dneska jsem točila, no. Už jste točili? Mm-hmm. Ty blá. Přijdu tam a teď nevím nic, já ani nevím, že to je ta hra a říkám texty úplně jako z jiného kusu Shakespeareovského, jo, takže to jsou takový jako takový noční můry. Já vím, no, ale tak to bylo jednou jak ten, no, nevíte, to je už moc těžký, ale třeba, věříš na paranormální jevy? Jak to bejt? Zajímala to myšlenka, co jsi si rozmyslel? Co jsi chtěl? Ne, jako jsem si říkal, to je tak jako obsáhlý téma, že bychom tady byli další 2 hodiny. A zažiješ paranormální majovama, jo? Radši jo, v tom jsem celkem doznalý. To je jednodušší. Nějak se mi zdá, že v Čechách víme, jak točit pohádky. Jo? Že i jako herci víme, jak v nich hrát. A je to takový jako vždycky za odměnu.